letadla a létání. Tak se jmenuje nová kniha Vítězslava Klimka a jeho kolektivu, která byla v těchto dnech slavnostně pokřtěna na Vsetínské Nové Radnici. Jeho komotry se staly významné osobnosti českého letectví. Stanislav Sklenář, zkušební pilot letu Kunovice a letec-kosmonaut plukovník ve výslužbě Oldřich Pelčák. Kniha je určena všem fanouškům letectví. Dozví se tam něco z historie letectví, dozví se tam o tom, z čeho se to letadlo skládá, jak vlastně vzniká ten vztlak, který to letadlo dostane do vzduchu. No a posléze tam konečně se dozví, jak se to letadlo řídí, jak se přidává plyn v tom letadle, jak se startuje, jak se přistává, jak se dělají zatáčky. A to je to takové to gro toho začátku. No a pak tam popisujeme jeden konkrétní let, takový navigační, kde se dozví, jak vysoko se může lítat, jestli se musí někde hlásit a tak dál. Obsah knihy si velmi pochvalovali i oba jeho kmotři. Já jsem tu knížku si se zálibou přečetl, to musím říct, jo, a velice mě zaujala první část té knížky, kde je napsáno, proč to letadlo lítá a jak to má lítat a co se má dělat a vlastně a jak to tam funguje, protože je spousta lidí, samozřejmě, kteří neznají, co to je letadlo, nebo ví letadlo, ale neví, proč to lítá. A myslím, že tady pan autor velice dobře, vtipně zdůraznil tyto takové ty základní věci, proč to letadlo vlastně lítá. Jo. Je to zaměřené na začínající lidi, kteří mají zájem o letectví. To znamená, je tam opravdu to popsané, jak asi to letadlo, proč letí, jak letí, co se všechno musí dodržovat. Takže já si vidím, že to Vítěz udělal velký počin, aby právě se to dostalo pod vědomí mládeže. Protože dneska mládež je složitá. Jo. Vydrží sedět u počítačů a dalších nějakých her. A to letectví, pokud dostane někdo k srdíčku, tak tím vydrží pro celý život. V knize čtenáři najdou také část věnovanou zkušenostem a zážitkům pilotů, kteří toho ve vzduchu mají hodně za sebou. Na místě tak byla i otázka, jestli by se s pomocí této knihy dalo naučit létat. No tak to ne, to jako... Řekněme takový rychlý kurz. Přečti si knížku, byl takový film, jo, Báječní muži na létajících strojích, jo, kde pruský důstojník si přečetl brožurku, sedl do letadla a letěl teda, jo, a pak se malem zabil, ale ne, na to musí být samozřejmě škola a instruktor, velice dobrý instruktor, který vám to vysvětlí a který vás to naučí, protože samouk neexistuje v letectvu, neexistuje. V knize lze také najít část o historii výroby letadel v Československu a České republice. Autor nezapomněl ani na letce, kteří působili za druhé světové války v Anglii. Novou knihu mohou fanoušci získat hned několika způsoby. Je dostání hlavně u nás v internetovém obchodě, a upřímně řečeno nebudeme ji dodávat do běžných knih, ale bude ke koupi v muzeích, v leteckých obchodech a na letištích. A pro fanoušky letání máme ještě jednu zajímavou zprávu. Autor už teď přemýšlí nad dalším pokračováním knihy, která by ještě více poodhalila fenomén letadel a letectví.